Dobrý den, vítejte u mého dnešního videa. Máme zapůjčeno od auta Borek Tábor Dacia Jogger 1.0 TCE LPG jako G. 100 koní na plyn, 90 koní na benzín. Co se týče dojezdu, nějakých 1100 km dle stylu jízdy. Nádrž benzínu 50 litrů, nádrž plynu 40 litrů. Co se týče spotřeby, spotřeba vozu s určitým počtem kilometrů, to znamená se zajetým vozem, je na benzín do 6 litrů, na plyn 6,5 až 8 litrů. Přední světla jsou LEDky, maska nová DC. Tak, zde pohled na motor, 1.0 TCE, LPG Eco G. Co je dobrý s dnešním ježděním na LPG, tak v podstatě Dacia ta má doživotní nádrž, nemusíte ji měnit po 10 letech. Můžete do garáží podzemních, takže nemusíte tlačit někam nákup ven v košíku. A vlastně LPG vozy museli každý rok na nějakou prohlídku, že jo? To tady není vůbec třeba. Pokud si objednáte auto na plyn, tak v podstatě je to levnější než na benzín. Protože plyn je, nebo LPG, ekologický. Zde pohled dovnitřku. Parkovací kamera, kufr 708 litrů, poskupení sedeček 2694 litrů. Kola jsou 16, klidně na to můžete dát celoročky.